Adventní čas je ideální dobou pro různá kulturní vystoupení. Ve Strahovicích jsou si toho dobře vědomi a pro místní občany zorganizovali slavnostní koncert. Jsem moc ráda, že jste se tady sešli v takovém počtu. Je už to taková tradiční akce, většinou to bývá druhou nebo třetí neděli adventní. Dneska nám tady ty slavnostní sváteční chvíle přijeli zpříjemnit vlastně žáci základní umělecké školy z Kravař. Mají nachystaný, myslím si, bohatý program, přijela jich spousta, takže jsem velice, velice zvědavá, ale věřím, že to jejich vystoupení bude moc pěkné. Tradice této akce je velmi dlouhá, což se projevuje také na velkém zájmu ze strany místních. Koncerty vlastně už pořádáme, nevím, možná snad 15. rokem, nemám to teda přesně spočítáno, ale opravdu každoročně vlastně nám tady tyto chvilky slavnostní přijíždí zpříjemnit nějaký soubor. Někdy to jsou sbory velké, většinou někdy měli jsme tady Moravskoslezské divadlo, měli jsme tady Slezské učitelky, Křížkovské, měli jsme tady i vlastně žáky Arzvoče z Krnova ze střední pedagogické školy. Bylo jich skutečně spousta, snažíme se, aby vlastně každoročně přijel někdo jiný, ať máme trošičku pestřejší ten program. Koncert je pravidelně konán v krásném prostředí místního kostela. Pro všechny přítomné to byla chvíle sklidnění a zamyšlení v kruhu nejbližších. Já bych chtěla všem samozřejmě popřát tady teďka v těch nadcházejících nebo do těch nadcházejících svátků vánočních hlavně hodně klidu, pohody, aby si užili tady ty slavnostní chvilky v rodinném kruhu, aby si je skutečně vychutnali. No a v novém roce samozřejmě všem přeju hlavně pevné zdraví, štěstí, spokojenost a ať se všem daří jak v osobním životě, tak v životě pracovním. Ze Strahovic Markéta Aníková.